Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video budou nákupy za měsíc prosinec. Začal bych asi oblečením, protože prostě oblečení. Jako první z oblečení tady mám teda takovej rolák, který prostě, já nevím, mě se strašně líbí a já jsem celkově i strašně dlouhou dobu chtěla takovejhle nějaký rolák, je teda od značky Big Bok, já taky nevím, jestli to je jakoby značka, nějaké značky, ale ty jste mě zase určitě nepochopili. Má to krátký rukávy a vypadá takhle, je to taková ta, já tomu říkám, materiál šumějící televize. To nemůžu popsat, prostě všichni vidíte, jak to vypadá a miluju to tričko. Zase věci nevím, odkud jsou, protože když je oblečení, tak mi to kupuje mamka, nevím prostě, kde to koupila, takže se mě prosím neptejte, odkud je to oblečení. Další tu mám teda takové fialové džíny, které jsem se strašně oblíbila. Vypadají takhle, klasicky, obyčejně fialový, nic jako na tom nehledejte. A jsou teda z HMK a ty mám fakt dost ráda. Jako další tu mám taky věc od Big Box značky, teda to vypadá takhle. Na to jste se mě strašně ptali třeba na musicly, protože na musicly jsem v tom točila hodně musicly videí. Mikino triko, nevím jak to nazvat, a je to taková pastelová barva, taková jako kdyby červánky, neumím to popsat, ale je to zase strašně příjemnýho materiálu, takový semišovej a prostě je to strašně příjemný i na těle, takže jako to úplně miluju. Další věc, do které jsem se zase strašně zamilovala, jsou tyhle ty tepláky. Jsou to teda Galaxy tepláky. Vypadají takhle tady vlastně I'm a dreamer, jakože jsem snílek, znáte to. Je strašně pěkné. Jsem je na doma a někdy je mám i jako kalhoty na spaní. A poslední věc oblečení je teda taková mikina, kterou jsem ještě zatím jako nikdy neměla. To vypadá takhle, taková, mně přijde strašně zvláštní, jakoby ten zip mi přijde hodně zvláštní, ale zatím se mi prostě ještě neměla, je to nějaká mikina, nevím prostě, nevím. Teď bych šla na různé věci a až potom se vrhneme na kosmetiku. Jako první to mám tuhle tu svíčku, kterou jsme teda kupovali hnedka 1. ledna a to jsme kupovali teda v naší nápojce. Je od značky Aura, ale je to prostě takováhle svíčka, teď na Valentýna se to celkem hodí ještě, kdybychom měla s kým slavit. Prostě takováhle svíčka. Celkově mě strašně krásně voní. Voní to jako prostě tyhle ty čokolády v bomboniére, voní to strašně krásně, to nejde popsat, ale voní to prostě úplně nádherně. A stála 33 korun, takže a koupil mi ji teda táta. Jako další věci, co se ještě nedá považovat jako kosmetika, jsou tady samozřejmě Yankee Candle vosky, protože kdyby nebyly Yankee Candle vosky v nákupech, tak to nejsou pravé nákupy. Teda 4, jako celkem jsem se rozjela, do toho mi asi 5 nebo 6 Yankee Candle vosků přišlo tenhle měsíc, ale to bylo od faninek, takže jsem si to jakoby nekoupila, ale to se když tak mohla vidět v poště s fanoušky. Vybrala jsem si jako první tady ty 3, to jsem si kupovala v jeden den. První je tady ten Berry Truffle, který voní úplně jako les, strašně mi to připomíná les. Je to vůně celkově lesního ovoce, lesních plodů, prostě celkově maliny, ostruženy, borůvky, znáte to a voní to úplně nádherně, nádherná vůně. Potom tady mám dva vánoční, to je tenhle Snowflake Cookie. Je takový světle růžový, jsou to celkově prostě perničky nebo nějaký cukrový a tohle voní fakt úplně dokonale, to jako miluju, tuhle vůni, to se těším, až budu pálit. A třetí, co jsem si kupovala v ten stejný den, je tenhle ten, což je Candy Cane Lane. A teda tohle je taková strašně zvláštní vůně, protože je to nasládlá vůně, ale cítíte tam i mentol těch vlastně cukrových holí vůně. A voní to fakt jako nádherně. Ten čtvrtý Yankee Candle vosk vypadá teda nějak takhle, to je teda, já to jakoby nevím, asi to přečtu špatně. Egyptian mask, egyptská maska, vypadá takhle a tohle je fakt vůně taková strašně, mě na ně zaujalo to, proto jsem si ji taky vzala, že je taková strašně zvláštní, že ji třeba jako nikde nějak tak necítíte a je to prostě celkově, mě to připomíná Egypt, prostě voní to jako písek, já když jsem si k tomu poprvé čuchla, jsem se i zakašlala, protože to je jako kdybyste vdechli písek a fakt je to taková zvláštní vůně, ale vzala jsem si. Jinak jeden vosk stál 61 korun. Jako další věc tu mám teda jeden obal, který vypadá takhle. Strašně se mi líbí, já ho teďka nosím pořád. Je teda s holografickýma třpitkama a je to taková kočka. Dejme tomu, kočka je průhledný a má tam ještě takhle obličej ty kočky, ale prostě je úplně nádherný. Je teda z HMK za 179 korun. Tady tyhle ty jelly beans, na které jsme teda točili video se Sapčou, když tak video je teda už na mém kanále. A teda ty jsme koupili v Candy Storeu za
nebo já jsem je respektive koupila v candy storeu za 78 korun, nějak tak, nevím už přesně. Třetí věc, kterou jsem dostala od Sapči, jelikož Sapča byla v Thajsku, ona mi odtamtud přivezla prostě nějaký věci, přivezla mi takový thajský bonbony, ty jsem už snědla, takže vám to tady nemůžu ukázat. A druhou věc mi přivezla tady to, což je teda takový mýdlo, dejme tomu, a je teda kokosový, protože víš, že mám ráda kokos a melon tam nebyl, takže mi vzala kokos a on to strašně nádherně a jsem na to zvědavá. On se to dá i takhle pověsit, ale má to být prej mýdlo, takže na to jsem zvědavá a fakt nádherně to voní. Teďka se už vrhneme teda celkově na tu kosmetiku. Jako první věc začnu produktama na posu, to tady mám takhle ten jeden lesk a jeden balzám. Balzám je teda od Labela, je to ten Matte Protection s SPF-kem 15 a je teda s medem celkově a já jsem tenhle neměla, takže jsem si ho prostě koupila. Stál takových 60 korun. Podle mě bude super, prostě tohle label jsem neměla, tak jsem si ho koupila. Potom tady mám teda takovej lesk, který je teda od Essence, je to ten matnej lesk a já jsem se do něho absolutně jsem se do něho zamilovala. Můžu vám je určitě doporučit, tyhle lesky od Essence jsou teda matný. Je dokonalej úplně, stál asi nějakých 90 korun, ale měli hodně barev, tahle tam mi přišla taková normální, která by se dala i jako nosit do školy a byla by taková dobrá prostě i barva celkově. Mají tam teda víc barev, já mám teda v odstínu 02 Beauty Approved, taková strašně hezká barva. A na ty puse vydrží celkem dlouho, dejme tomu, jako když pijete, jíte, tak se lehce smije, ale pořád jakoby na těch rtech cítíte, že je, ale neumím to popsat jinak. Tu mám teda věci od Bali. První tu mám tohleto fíkové body lotion, tělové mléko, nazvěte se to jak chcete. Je teda fíkové, já jsem chtěla kakaové, ale to tam zrovna nebylo, tak jsem si vybrala fíkový. Vypadá teda nějak takhle, stálo takových 60 korun. A celkem se na něj těším, protože ho budu hnedka teďka používat, až dopoužívám ten letní tělový krém. Tak budu používat tenhle a bude už je super. Potom jsem vlastně měla jeden tenhle ten krém, což bylo, myslím, že to bylo dračí ovoce a kokos a tady to je vlastně meloun a pitája. Nejsem si jistá, ale vím, že tam je meloun. A takže oba dva ty krémy mám teda, dávala jsem mi fotku na Instagram takovou hezkou a lajklo mi to DMko, takže úplně jej, super. Voní strašně sladce, úplně voní, pokud jste někdo měl žlutý meloun, tak voní úplně stejně a miluju žlutý meloun, celkově miluju meloun, je to symbol mýho kanálu a prostě tohle mi nesmělo chybět. Moje kosmetice. A stálo to 40 korun, ale nevím, jestli 40 nebo 30, ale myslím, že 40. No a další byla teda ještě jedna sada krému, což byly tyhle cty v takovémhle kalíšku. To jsem měla taky ten kokosovej, ale ten jsem měla od Terky a jsem chtěla ještě tenhle ten, takže jsem si ho pak dokoupila, mamka mi ho teda koupila. A je to tady ten z Broskví a já jsem ještě neskoušela, jaký je. Tenhle ten krém stál 30 korun, myslím, že teďka ho mají ve slevě už nějak, protože už jakoby se neprodává, ale mají ho ve slevě nějak u nás, myslím. A je teda z Broskví a úplně voní jako ice tea, jako ledový čaj v létě, úplně aha. Jako další věc jsem si pořídila teda šampon a já si nejsem jistá, že jsem v minulém díle ukazovala ten mangovej sprcháč od Balej. A myslím si, že jsem ho ukazovala, takže no, ale je tady tenhle ten šampon, který teda je jakoby celkově nějak, myslím, že i proti lupům a takhle tyhle srandy. Celkově já lupy nějak nemám, ale většinou na zimní čas se mi začnou málo dělat, ale jakoby já jinak lupy nemám, ale prostě když je mám, když mám to období, kdy jako je lehce mám, tak prostě ho použiju. A stál 30 korun a je to s nějakým bambusem a mentolem. Další věc, tu mám teda tenhle ten Clean and Clear, pokud jste viděli, myslím, že to teda bylo ve wishlistu, co si přeju k Vánocům, tak tam jsem ho ukazovala, že si ho přeju strašně moc. Jsem ho nakonec jakoby k Vánocům nedostala, takže jsem si ho pořídila teda sama, protože mě už došel ten Clean and Clear, ten oranžový, tak jsem se koupila tenhle modrý, protože jsem chtěla vyzkoušet. Je to opět čistící voda nebo něco v tom smyslu. Stál asi 128 korun, ale prostě tak jsem si ho vzala, protože jsem ho už další dobu chtěla, potřebovala a tak. Předposlední věc z kosmetiky, tady mám tenhle ten lak od Essence, který teda kupovala mamka a byl asi v nějaké slevě za asi 30 korun, nevím, prostě mamka ho koupila ve slevě. The Little Christmas Factory a vypadá takhle, takový stříbrno-zlatý. Je to od stín 01 I Still Believe in Santa Claus a nevím, co k tomu říkat, je od Essence a můžu říct, ten lak vám můžu hodně doporučit, protože já jsem ho měla na sobě 14 dní a fakt 14 dní mi vydržel. Samozřejmě ten druhý týden se už jako by lejzal, ale pořád držel, takže je to dlouhotrvající lak, myslím, že, ale fakt
je hodně, hodně dobrý. No a úplně poslední věc, co tu mám teda z dnešních nákupů, je tady ta věc, můžete vědět, že to má cedulku bez slevy za 30 korun, tu jsem ještě nestihla dát dolů. Od Rimmelu je to takovej kartáček, takový gel na obočí, který jsem použila zatím jednou, ale hodně mi vyhovuje i v mojí barvě všechno. No a je to teda ten Brow This Way a já mám odstín 002 Medium Brown. Celkově vypadá to jako řasenka, nějaká mini řasenka, ale je to takový kartáček, prostě vidíte, hnědá barva a je to celkově na obočí. Aby to tomu obočí dalo barvu, aby to třeba dobarvilo nějaký kousky obočí, aby to ještě zafixovalo, vyčesalo a... Bylo to ve sobě za 30 korun v tetě, takže jsem si to prostě vzala a je to super věc. A tohle bylo všechno z dnešních nákupů. Tyhle nákupy budou asi lehce kratší, protože moc jsem si toho tenhle měsíc nekupoval. Doufám, že se vám teda dnešní video líbilo, budu se na vás těšit u Lucy Top nebo u dalšího videa a mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj!